Detektiv Fousek a stroj času. Sedm dávných nevyřešených případů. Díl sedmý, poslední. Zakopaný hrnek zlata. Byl krásný sluneční den a detektivovi se nechtělo stále jen sedět v kanceláři, a tak sedl do svého vozu a odjel na Krákořínsko na výlet do krásných lesů. Když přijel do vesnice Šumanovice, zaparkoval svůj vůz u bývalé školy. Vystoupil a přemýšlel, kudy se asi dostane do nejbližšího lesa, když tu šla kolem paní se dvěma psy. Pozdravil jí. Dobrý den, doufám, že se zde smí parkovat. Ale jo, parkují zde všichni. A kam se chystáte, pane? Detektiv se slušně představil. Jsem detektiv Fousek a rád bych ve vašem Krákořínském kraji navštívil vaše krásné lesy. Do lesa? Tam hnedle vedou tři cesty. Můžete projít až za Šumanovice ke hřbitovu a tam je krásná cesta do údolí. A nebo tamhle tou silnicí dolů a doleva do údolí, či tudy nahoru a za kostelem do lesa do údolí. Tady všechny cesty vedou do údolí, usmála se paní se psy. A vy jste vážně detektiv? To se tu jen tak nevidí. A usmála se. Ano, jsem. Detektivky mám ráda, ale detektiva jsem osobně žádného ještě nepotkal. To bych pro vás měla jednu místní záhadu. Pošeptala a mrkla na něj. Vážně? Záhadu? V poslední době jsem vyřešil již 5 zajímavých záhad. Vážně? O tom bych se ráda něco poslechla. Když mi ukážete nějakou krásnou procházku po okolí, velice rád vám to povyprávím. Aspoň nikde nezabloudím. Usmál se detektiv Fousek. Stejně jdu venčit psi, tak aspoň spojím příjemné s užitečným. A tak se vydali na procházku do Šumanovického údolí. Když se vraceli, šli kolem bývalého hostince a paní povídá. Tak to byly opravdu zajímavé případy. A teď mojí záhadu. Vidíte toto stavení? To byl hostinec mé babičky a předtím prababičky. A má prababička, kde si na zahradě zakopala hrnek zlata. To se tak dřív dělávalo, aby jí nikdo zlato neukradl. Ale ta prababička mé babičce nikdy neřekla, kde to bylo. A tak ani já netuším, kam jej zakopala. Tak to je opravdu zajímavé. To by stálo za to zkusit vypátrat. Dobrá, za 2 dny se tu ukáži a věřím, že vám povím, kde ten hrnek je zakopaný. No tak to jsem na to zvědavá. Úspěšné pátrání, detektive. Detektiv se rozloučil, sedl do svého vozu a protože měl v kufru již všechny převleky, nemusel ani do kanceláře a tak vyrazil rovnou do Šťáchovic.
Když na stroji času nastavil datum, místo a čas, vydal se na cestu v čase. Když se objevil nedaleko Šumanovic, převlékl se a vyrazil. Když přišel do vesnice, zašel rovnou do prababičiného hostince. Samozřejmě prababička byla mladá, krásná hostinská. Detektiv pozdravil a posadil se nedaleko výčepu, aby na něj viděl. Tak co pak si dáte, panáčku? Jedno točené, prosím. Děkuji. A když tak pocucával to své točené, najednou to detektivovi došlo. No jo, já jsem se sice vracel vždy do minulosti, ale nikdy jsem se až tak s lidmi nepotkával, natož si něco dát. Vždyť já nemám ani korunu z té doby. Na to jsem ani nepomyslel. A tak detektiv přemýšlel, jak to udělá s placením. A najednou mu dojde, že má na malíčku zlatý prstýnek po své babičce. A pomyslí si. No tak snad by to s velkou omluvou šlo. Detektiv dopije. A už je u něj hostinská. Dáte si další, panáčku? Víte, rád bych, ale opravdu nerad to říkám. A věřte, že jsem to neudělal schválně. Zapomněl jsem si peníze. A smutně se podíval na hostinskou. Ale abych nezůstal dlužen, dal bych vám tento zlatý prstýnek po mé babičce. Nebudete se na mě zlobit? Hostinská se na detektiva s pochopením usmála a kývla. Dobrá, panáčku, ale takový zlatý prstýnek má větší hodnotu než jedno točené. Těch vám natočím, kolik hrdlo ráčí, a dám vám k tomu ještě domácí svíčkou s knedlíkem, kterou jsem právě dovařila. Co říkáte? Detektiv vděčně souhlasil. Jídlo si rád dám a spláchnu ho už jen jedním. Dal hostinské prstýnek a ona mu přinesla svíčkovou. A ještě jedno točené, krásně vychlazené. Detektiv si pochutnává a přitom přemýšlí. A jak vlastně zjistím, kde prababička zakopala ten hrníček, když v tom si všimne, že hostinská prstýnek, který od detektiva dostala, nenápadně vhazuje do hrníčku, který je mezi ostatními hrníčky na nejvyšší poličce za výčepem. A bere ho do ruky, nenápadně do něj kouká a odnáší si jej kamsi pryč. To je zajímavá náhoda. To bude ten hrníček zlata. A nenápadně se nepozorován, vydal za hostinskou. Ta zašla za stodolu, která byla hned vedle hostince, a za záchod, který byl na stodolu přilepený.
a už slyší kopání do země. Je to jasné. Hrneček zlata je zakopaný tam. V tom okamžiku, když detektiv dojí poslední sousto a dopije poslední doušek, přijde k jeho stolu hostinská. Tak jak vám u nás, panáčku, chutnalo? Bylo to madam výtečné. A políbí jí zdvořile ruku. Ale dejte pokoj, panáčku. A rozesmála se hostinská. Jak je pak madam a takové poklonky u nás na vsi? Jsem ráda, že vám chutnalo. Přijďte zas. Detektiv se usmál, poděkoval, rozloučil se a odešel ke stroji času a vrátil se do současnosti. Druhý den zajel za paní se psy do Šumanovic a vše jí převyprávěl. Zašli spolu do opuštěného hostince a začali kopat na místě, o kterém si detektiv byl jistý, že tam prababička hrníček zakopala. Kopou. A najednou to břinklo. To je určitě on. Začnou hrabat rukama a opravdu. Vytáhnou hrníček, v kterém je nacpaná již dost rozložená utěrka. Vytáhnou ji a pohlédnou do hrníčku. Byl do půlky plný zlata. Prstýnky, řetízky, zlatý křížek a medailonek s fotografií, na kterém byla prababička s pradědečkem. A na samém dně hrnečku i zlaté hodinky. Detektiv dokonce poznal svůj zlatý prstýnek po babičce. Ten prstýnek bych si s dovolením vzal, ten je po mé babičce a platil jsem jim útratu, na kterou jsem neměl. I když vlastně patří vám. A tak ho tam nechal s ostatním zlatem. Pane, ten si nechte, detektive. Detektiv se rozloučil, nasedl do svého vozu a odjel do své kanceláře. Když dorazil do kanceláře, sedl si ke stolu a otevřel deník na 6. kapitole. A bylo to tam. Kapitola se jmenovala Zakopaný hrnek zlata. A opět pod kapitolou monogram FF. No tak to už přestává všechno. Vždyť to není ani možné, aby ty případy takhle souvisely a přicházely tak, jak jsou v deníku. Když dolistoval na poslední prázdné listy deníku, začalo mu tu být něco podezřelé. Ty poslední listy jsou mnohem silnější než ostatní stránky.
Jak je to možné? A tak si je bedlivě prohlíží a najednou ho napadne podívat se proti světlu. Rozsvítí si lampičku a dá tu silnější stránku k žárovce. No to snad není možné. Ty silnější listy jsou slepené po okraji a uvnitř je něco napsané. A tak vezme nůžky a odstřihne malý okraj po obvodu celé stránky. A taky, že jo. Byla tam další kapitola. A tak detektiv čte novou kapitolu. Doufám, že tento deník se dostal do správných rukou. Abych řekl něco o sobě. Jsem detektiv, ke kterému se dostaly případy, co jsou uváděny v tomto deníku. Ty případy se mi nikdy nepovedly vyřešit. No, nebylo to opravdu možné. A tak s mým kamarádem vědcem, který byl mimo jiné knihkupcem, jsme došli k myšlence vyrobit stroj času. A tak jsme na něm pracovali v tajné laboratoři ve Šťáchovicích. Mapa k laboratoři je ukryta ve hřbeti deníku. Bohužel stroj se nepodařilo uvést do provozu, protože elektrický proud byl tenkrát dost vzácný. A tak jsme doufali, že se to jednou někomu podaří. Ale nejen někomu. Počítáme dobře. Můj kamarád knihkupec mi slíbil, že deník předá svému synovi a ten bude deník muset předat v pravý čas mému pravnukovi. A tak doufám, že linie knihkupců pokračovala a deník se dostal k mému pravnukovi, u kterého doufám, že se zachovala linie detektivů. Protože detektivní čich máme v krvi již po generace. A teď se pravnoučku drž. Já jsem tvůj praděd, soukromé očko, Ferdinand Fousek. Detektiv jen úžasle seděl a nevěřil svým očím. No to snad není ani možné. A protože byl detektiv Fousek zvídavý, nedalo mu to. Odjel do Šťáchovic a odcestoval v čase za svým pradědečkem Ferdinandem Fouskem.